Nepochází z Francie, ale kousek dál. A ta země je takovou druhou mekou šanzónu. Je to Rusko, přátelé. A my jsme se teďka přesunuli právě do toho Ruska, ale jenom na chvíličku a jenom hudebně. Naštěstí. A je to skladba, kterou napsal ruský autor ruský šanzóny, který se jmenuje Bulat Okudžava. A v češtině jíma v repertoáru naše jedna z nejlepších šanzoniérek, paní Hana Hegerová, která teďka jsem někdy četl, že není v úplně nejlepším zdravotním stavu, takže aby jsem byl rád, aby jsme si na ní vzpomněli a aby se mi teda tohle skladbu chtěl potřeba, aby se zase brzy dala zdravotně do pořádku, protože ona je prostě úžasná. A ta píseň se jmenuje Smutný příběh Váni. Měla zašaška. Hrubý!